pátek 19. prosince se uskuteční letos poslední farmářský trh. Opět bude na parkovišti na náměstí 1. května, a to jako vždy od 14 do 18 hodin. Pro malý zájem veřejnosti o farmářské trhy v Kuřimi se předem avizovaný trh následný den, tedy v sobotu 20. prosince, neuskuteční. Trhy v příštím roce budou pořádány třetí pátek v měsíci od 14 do 18 hodin na náměstí 1. května.